Čus, Šuvrejka, a dneska tady mám další videjko zase z dalšího dobrodružňáku, dobře? Magic Craftu a se smaking. Čusík! Dneska lidi budeme dělat zase jednu takovou zajímavou věc ohledně těch Vampire Hunterů, který jsme načali teda minule u Maky. Dneska se teda necháme trošičku vylevovat, akorát problém je to, že teda to bude... bude to taky takový trošičku jako prazvláštní to levelování, jako to teda bylo u těch upírů, jak jsem teda nakonec zjistil. Protože my musíme momentálně teda dosáhnout čtvrtýho levelu a potom teprve budeme se muset zase levelovat úplně nějak jinak. No, bude to celkem zajímavý, máte se na co těšit lidi. A hlavně chceme už dneska s Maky konečně se nějak začít vytvářet ty zbraně, protože na to nás strašně zajímá, jako jaký budeme moc mít všechny možné zbraně a no, ty bude to zajímavý. Ty jsi zase dal noc? Cože? Ty jsi dal zase noc? Já jsem nedal nic. A vždyť je noc, vždyť bylo světlo, ne? To je tady u toho totemu, prosím tě. Můj tady mají ty villageři udělaný to, že ten totem jim dává night vision. Jaha. Víš, to je hustý právě. No teďka právě mám to světlo. Právě? Zajímavý, víš? Okej. To bychom potom taky si mohli třeba ten totem právě udělat. No to je jedno. Nicméně, Maky, pojď tady ke mně. Já tady teďko kliknu tady k tomuhle tomu hunterovi, dám level up. A mám level 4. Co je, Maky? Jo. Debil, vocasný, a jo, už tě koukám, jak tě tahal. Já nejednou, sakra, co to je? Chápu. Takže pojď ještě se, ježiš, má další je tamhle. Vypadni. No, jsem tady. Dobrý. Tady máš, počkej, takhle, ještě jednu. Tady máš 12 lahviček, to dej jemu. Okej. A nech se vylevlit teda na čtvrtý level. Já si teda už taky teda ten level dám. Jsem ten... čtvrtý level. Super. A dej si ten skill point. To máme jako skill point, že disguise. Jakože budeme méně viděni na větší dálku nebo něco takového. No. Aha. Takový jako zajímavý. No a teďko už vlastně musíme jít domů. Takže můžeme jít rovnou home. A doma, my tady vlastně jsme si minule i s tebou, vlastně jsme si tady udělali takovej Hunter Research Table, myslím si, že to má být právě v tom, pokud se nemýlim. No, jako... No něco takového jsme tvořili. No, tady to vidím. Manual, missing one of the book for this ritual. Možná tam bude muset dát nějakou knížečku, nevím. Možná všechny tady ty věci tam budeme muset dodat a potom teda asi se budeme moci vylevlovat, něco takového v tom stylu. A nebo se ještě můžu kouknout, že Hunter Table. Hunter Research Table, Hunter Weapon Table. No ten Weapon Table stále nemůžeme používat. Takže máme knížky, Maky, někde? No máme klasický. No tady máš knížky, nevím. Jedna. Jedna, no tak dobře, tak tam dáme zatím jednu. Já těch klidně udělám víc. Jestli chceš. Aha, jako uvidíme zatím, jestli to takhle... Jo. Tak jo, asi takhle se potom budeme moci vylevovat. Dal jsem tam jednu knížku. Teďko to po mně chce 10 těch upířích kousanců. Oh, tak to nemáme. To je docela dost, co si budeme, takže možná půjdeme lidi dneska zabíjet ještě ty upíry, protože i když vlastně máme i jakoby quest, že máme zabíjet hodně upíry, co si budeme. A ty knížky nám sem vrátím. Kouknu se, kolik jich tady vůbec jako reálně máme. Já myslím, že jich máme úplně minimum, nebo nějaký tady čeho? Byly. Máš nějaký u sebe? A já nevím čeho. Ty kousance. Nemám. Vůbec jo? Ne, proč bych to měla u sebe? A tady koukám, že máme tu kuši. Jo, myslím, že jsem jí tam dávala já. Ale... Nepřijde mi, že bychom měli. A kousanci máme tady jedny. Kousance. Jo. No tak dobře, tak aspoň, že máme jedny. Potřebujeme jich 12? Jsem říkal správně. Takže to je docela jako zajímavý. A potom budeme potřebovat... Ještě se ti tady kouknu do dalších čestek, ale myslím, že fakt tady jsou jenom tyhle ty. Dobře, pak budeme potřebovat i ty lahvičky. Těch lahviček mám 12 ještě, jako co jsem tak byl. Jo, jenom tyhle ty. Takže... To asi bude nějak stačit. Ok lidi, tak jdeme teda teď ještě pozabíjet nějaký zombíky, to ne. Dostal upíry. Jsem lak. Nějaký upíry pozabíjíme. A musím to zabíjet mečem nebo tím kolíkem? Hele, je to úplně jedno. Pane Malesu, tam si tohle mě strašně vadí.
jak vždycky, když zmáčknu ten pravý to pravý tlačítko, tak to začne něco dělat. Jinak jak se tam dostaneme? Ty tam máš waypoint nebo ne? Já mám totiž úplně nový Minecraft. Hele, nemám. Nemám tam právě waypoint. Takže lidi, dejte nám chvilku, my se za chvilku dostaneme asi do toho upířího biomu a hned jsme zpátky. Je zase tady ten portál. Jakej? Jo. Já už nemám torčky. Ale upír. No mě strašně vadí, jak vidějí úplně tak blbě. Creeper. To je hrozně na prd. Tak jo lidi, jsme tady, jsme v tom upířím Ale vím to, voda. Tady ten portál. Chceš to už zkusit? Ne, nechci, ale jenom ti říkám, že ho tady máme. No dobře. Mě strašně vadí na těch hunterech, že úplný hovno viděj. To je taky na prd, no. Ale pokud bychom si potom třeba někdy udělali ty night vision počátky. A meč je lepší. Cože? Meč je lepší než nějaký kolík. Taky si myslím zatím, no. Hele, já už mám dva ty kousance. To je celkem jako rychlý ty kousance udělat. Zatím to teda tak vypadá. Já se spadnu do děury. Jsem ve vodě. S upírem. Jsi to užívej. Mám jedny. A super. Takže máme teda tři už. Chcípni další upír, mi jsem šel, ježišmarja. Oni pohoda, vidějí, prosím tě. A oni vidějí, že já jsem tady prostě... Jo, tak jdou hodně hned po tobě, no. No, taky jsem... Jako rychlej, než kdyby si byl člověk, takhle. Mám jo. Druhý. Dobře. Já tady teďko jdu taky po nějakých dalších těch upírech. Jako je to fajn, že incidenti jdou po tobě, takže jakoby hned... Hned máš tady kamarády. Ale je lepší, když po tobě jde jeden, než víc. Jo, to jo. Já mám taky, já už mám tři. Ty zuby. Zubiska. Jo, já taky. Tak, tady ještě jeden, nějaký kamarád. Sakra, jde po mně Bill. Bill? Ten má 300, no to vypadá jak člověk, že jo, ono. No jasně. A já jenom koukám, že já nemám žádný jídlo u sebe, tak to je docela dost na prd. Já mám dvě masa, takže ti taky nepomůžu. Navíc, když máš opečený maso, ty vole, on mě dal na... O, co? Aha, on mě ještě někde jako vzadu mě někdo... Z druhé strany ještě nebníšel někdo. Je takhle, jakože kamarád prostě, jakože mu přišel na pomoc. Jo. Jaj. Hele, a teďka nedostáváš... Co? Klíč, ale mám nějakou, nějaký papír. Papír? Papír. Zajímavý, že ale... máme asi vrátně nějaký update jako na Minecraft jsme dostali asi zase znova. Zajímavý. Jinak já teďko ty upíry moc teda najít nemůžu. No, jenže já když se tam portnu, tak už mě hned jako do mě jdou. Jo, chceš pomoct? No, já to zvládnu. Nezvládnu. Nezvládnu. Ne. Ne, nezvládnu. Jsem tady. Přišel jsem zabít. Aha, cože, ten byl mě dal na hit. Jo. Fuuu. To není moc dobrý lidi. A já nevím, jak se berou tyhle ty nový... Skočíš na to, shiftem. Jo, tenhle nechci. Já už tady mám jich nějak jako víc, tak počkej, tak budu do ní hitovat jedním samotám. Já jdu, dobrý, já jsem zabil Billa. Okej. Okay. Takže si zítej svoje hlavy. Škoda, že si nemůžeš ty hlavy přímo vzít, hej. Taky na prd. Jinak lidi, ještě bych jenom chtěl říct, že evidentně to tady vidím, jak je to vidět na těch... jo, Maggie, pomoc. Jak je to vidět na zvuku, takže omlouvám se, pokud uslyšíte v pozadí nějaký prostě zvuk větráku, protože jo, furt jsou lidi ještě vedra, takže vydržte to, nebojte vzít mě tady větrák, třeba nebude, jo. Ale je to fakt ještě jako furt jako hrozný. On má 910? Aha. Toho, do čeho si ty šel? Já nevím, já jsem prostě to viděl jenom a... Ještě máš 400, jo? Ty kráso. Začíná se mi to nelíbit. Až tak? Jo. Ale to dáme teďko, on je bugnutej teďko u stromu. 180. Mě vadí tyhle ty papíry, jak je nemůžeš vyhodit. Hele, ten steak je ale dobrý. On měl hodně HPček ještě furt stále. Ale co to kolem mě lítá? Co to je? Vampire Soul! Já jsem získal upíří duši. Hustý.
Zajímavý, ty kráso. No a vlastně ten, jak měl jakoby přes polovinu HPček nějak minimálně jako ubraných, no. Tak stačilo do nich fláknout tou tyčkou a i po nich. Mm-hmm. A získáš z nich právě tu duši pomocí toho. Jaha. Pomocí právě toho dřevěného kolíku, tak to je hustý. Možná tu dřevěnou duši Maki potom budeme potřebovat, ale. Ha, Maki, v pohodě, Maki? Jo, dobrý. Je naby. Oh, tady jsou krkavci. Ha, teďka jsem to taky zkusila, ale nevím, co mi z něj vypadlo, protože ještě tady mám druhý sakra. Já jsem teďko zabil dva krkavce a mám z toho nějaký tmavý ty peří. Jo, fakt že jo, taky mám. Teďko černobílej krkavec, taky mrtvej. Zajímavý lidi, že máte tady teďko nově krkavce. Takovýhle černý. Ale ty už tady byly. Jo. Jo, ty už tady byly, Vašku. Si právě vůbec nepamatuju. Ty už tady byly. Jinak mám jich 5. Jo, já mám 8 už. A 9. Doprčit, Vašku, porti mě hned, dělej. Jsem tady. Hned sebe, mě portni. Promiň, ale pomohl jsem ti. No, jenže já mám. Zabijeme upíry, teda netopejry. Já jsem mrtvá. Mrtvá? Jo, protože mám půl srdíčka, jak jsem se potřebovala právě pryč. Chápu. Problém, že já se nedostanu z toho černýho. No, proto jsem říkala... Abych ti portl, že? Portni se teďka na mě. Kurňa. Dobře. Jsem tu. Pokračujeme dál, lidi, nebojte se, furt ještě budeme zabíjet ty upíry. Já jich mám 10. Kolik máš ty? 5, jsi hluchý. Ještě já myslím, že třeba máš víc už. Škoda. A možná jsem tady něco viděl. Nebo se mi to jenom zdál, něco šedivýho. Ne, myslel jsem si, že to je baron a nej to baron. Škoda velká. To bys chtěl moc. Ale jako už by to chtěl, aby jsme toho barona někdy jako sehnali, protože jako sorry, kolikrát jsme už tady zabili prostě těch upírů tolik a furt stále podělaný baron tady není. Já jo. Chodím strašně pomalu, já mám slowness 2. Ou. A z čeho to? Nevím. Nevím. Jinak koukám, že já jsem se teďko vytáhnul z mýho baťohu. No. Jídlo a je to Kung Pao. Kung Pao, jo. Ano. Mám Kung Pao, lidi. Já mám nějaký Salisbury steak. Oh. Tak nějaký upír, vezmeme ho tady tyčkou. Tebe si taky vezmu tyčkou, neboj. Tak já jdu tady taky na toho na další upíra, ježišmarja, to je nějaký divnej, má takový šedivej. Počkej, ta tyčka není, dobrý, já jsem si říkal, že ta tyčka na něj nefunguje, dobrý. A jinak těch duší už mám 6. A proč jim bereš ty duše? No já nevím, třeba budou k něčemu potřeba. Třeba, já mám 3. A 7 kousanců a 1 láhvičku krve. Ok. No, já budu už mít teďko, asi možná teda doufám. Ne, furt ještě nemám. Už jich budu mít 12, protože my jich potřebujeme 12 přesně. Aha. A tak jsem celkem zvědavý, jako co se potom teda stane, jestli se opravdu budeme moci vylevelovat. A pokud teda to půjde, teda, že bychom mohli mít teda větší level, tak bychom si teda chtěli vytvořit teda samozřejmě nějaký ty zbraně, no. Takže já to jsem hodně zvědavý. Ale mám tady huntry vedle sebe. Jo? Jo, jo, jo. Kámoše tam máš? Jo. Počkej, někdo to česnek? Ne, to není česnek. Já už česnek pěstuju doma. Jo? Tak super. Jo. Ten možná bude taky potřeba. Někdy v budoucnu. Tak jo už. Vampire Hunter. Má nějakou cedulku. Cedulku? V ruce. Nebo není to náhodou spíš nějaký demonstrující? Ne. Demonstrující Hunter. Asi nechce... Mám jich 9. ...dělat zadarmo. Ale tomu bude asi jedno, si myslím. Ale vypadalo to, že už tam byly jenom 2, takže jako jeden skapal. Je to možný. A já si potřebuju najíst. Furt nic, já potřebuju jeden jediný, já prostě nemůžu ho dostat z nich. To nevadí. Zmetci. Pojď sem, upíre. Já ty zuby prostě lidi nedostanu, toto fakt není možný. Mám další lahvičku. Super. Mám 3 už.
Stále nic. Vampire Baron, level 5. Jako vážně? Ty jako jsi... vážně a jsi... nevypadá jako upír teda. Mám těch 12, jo, pro info, Ježíš, tobě. Tady je Mimi upíří. Máme barona lidi. Ale tady jsou miminka. Jo, to jsou od něj. Ale jo. Miminka. Máš hezký štít? Že jo. Tak jdeme na barona. Chceš? Jo. Počkej, ale ještě nechoď k němu, dám si kung pao. Dej si kung pao. Jdem na něj. Ty Mimi jsou tak ňuňu. Oh, ne, ne, ne. Já jsem v lávě. Maky si, kdo mě tam tak schodil? Tak se porti, ne. No ale, kdo mě tam schodil? No von. No, problém je, že já ty věci asi nezískám. Tak tam pak vylijem vodu. On umře. Ježiš, ty miminka jsou ňuňu. Skvělý, takže... No, já musím rychle si vzít někde tady vodu. Máme tady, doufám, vodu někde. Já mám vodu. Jo, tak ji tam nahoď. Ale teď on takhle umře. Já vím, ale tak se z něho nezískáš věci, když vypadnou. Je pravda. Dobrý. Dobrý, moje věc, aha, rychle na tebe port, dobrý. Jsem mrtvá. Já rychle běžím pryč, protože ať neuhořím aspoň. Ty kráso, co se to tady děje, teďko musel ten baron být prostě tady u toho ohně. WTF, nějaký slime tady po mně skáče, který mi skáče na hlavu, vážně. Tak já se tam Neportneš? Můžeš se portnout, jestli chceš, já jsem kousek od něj. Já se portnu nějakou svoji smrt, to mi nevadí, já to si tam jako dojdu. Stejně tam nějaký žebírka. By mě zajímalo, kolik on má HPček, můžeme ho potom zkusit zabít tou hůlkou. Tím kolíkem. Kolíkem? Víš, kolik ubírá? No, jako jasně, ale když má třeba po polovině, já jsem říkal, jaký umřel pro info, jo? Jo, vidím. Když má přes polovinu, tak ho můžeš dát na jeden hit, jo? Takže jako zase to jako celkem je fajn, co si budeme. Jo, po mně tady už jdou 4-5 upírů, takže Celkem zábava, koukám, no. 6-7. Kolik těch upírů tady je? Nevím, mraka, ale... Já jdu ke svý smrti, rychle dej mi ty věci. Dobrý, mám ty věci svoje a utíkám, baron mě zabil zase. Huu, lidi, toto je docela drastické. Můžeš se portnout klidně na mě. Ok. Tohle je celkem velmi drastické. Mám věci a utíkám. Takhle ho dostat prostě, já nevím, kolik on má HP, schválně ten baron, holčkej, kaš. Pomalu, on má 500 HPček z 800. A to není tolik, ale... Není. Ono je blbý, že on ty, je rychlej. A mě ty jeho děti jdou instantně jako mu ho chránit, že jo? Co takhle leží po zabije ty děti, hele? Ale on se spawne hned, já jsem je tady předtím zabila. Pojď. On je rychle jak hovado, to nejde dávat. To nejde dávat, lidi. Co takhle, kdybychom mu postavili nějakou trapku? Že bychom mu postavili prostě děuru někde. Jakože, nebo já, že si umí z ní portnout. Myslíš? No tak vidíš, že by běhal, já teda ne. Uvidíme, počkej, já to schválně zkusím, jo. Udělám tady trapku. Takhle pořádnou trapku, aby z ní mohl vylézt. Luk nemám. Což je velmi špatné. Já se k té smrti ani nepřiblížím a nechceš dát světlo, já houby vidím. Dobře, dáme pro Maky světlo. Time, set, nula. To se mi moc nelíbí, jak nevidím totiž. Já to chápu, no. No, on ty děti tady zase má instantně. Dobře, pěkně šel po tobě zase. Já už tady tyjo mám smrt. Utíkej, ne! Nestíhnul jsem to. Lidi, musíme porazit barona, to musíme nějak dát. Ale budete nám to asi chviličku ještě trvat. Já nevím, kde mám smrt. No, jo, tady. Tady. Potřebuji Lukašíp, aby prostě po mně šel. Jak tohle to udělat? Aby ten zmetek po mně šel. Ty, já si budu muset asi udělat luk. Počkej, Maky, já se jdu kouknout domů. Dobře. Jestli tam někdy máme luk. Měli bychom mít na 100% někde luk. Koukni se do zbraní. No, co já tady vlastně dělám, díky. Já budu příklad. Tak jo, Maky, sebral jsem tady nějaký věci. Konkrétně jsem teda sebral luk jako norma. Aha, on už není snad za mnou. Ty jdeš přes něj. Ty nemáš, nesmíš chodit přes něj. Chápu.
Já jsem ani nevěděl, že jsem se ho dotknul, víš, o to jde. No to je jedno, když přijdeš jakoby okolo něj, tak hned do tebe jde. Kurňa. A je ve vodě. Ale jak se teďko mám k němu... Pohodě, teďka se portím, on spadl tady do nějaký díry. O, paráda. Ne, co se děje, kdo mě zase tam flák? Malí děti. Parchanti. A až jsem z toho lagnul Minecraft, dobrý. Dobře, takže teď se má to jo, on se portuje fakt, že jo. Já jsem do něj jenom fláknul a on zmizel. Aha, ale nevím kam. No to já taky teď nevím. Nicméně lidi, já jsem teďko zrovna si tady vzal věci, že prostě zkusíme tu kuši, ne? Až na to teda, že... Počkejte, wait for it, chat si tady vypnu. Jo. Musíme mít skill technologii na tu kuši zrovna, tak tu kuši dělat, používat nemůžem. No a tím pádem asi prostě nezabijem barona, no. Já ho ani zase nevidím. Já taky ne právě. Ty jsi ho zkazil. A to já se jenom instantně jenom do něj fláknu rukou, víš co, taky doběž pryč. No jasný. No tak to je pěkně na prd. Poprvé lidi v životě nevidíme barona a on nám vlastně uteče. To je fakt na prd. To se někam odportuje. Kouknu ještě tady, jestli náhodou někde, ne, nej tady, nej tady, no prostě zmetek utek. Věděl, že nemá šanci. No to teda nevím, ale dobře. Prostě jaký do budoucna věděl, že ho stejně zabijem. Ne. Jo, tak tamhle jsou ty hantři, to teďko vidím. Ok, hele, tak v tom případě máme dostatek těch kousanců, kolik jich máš? 10. Já mám 13, tak ještě jeden tím pádem. Zkus ještě tak tady nahrabat tady nějaký ty kousance. No, nebo jeden kousanec, nebo jednoho, ne zombíka, zase říkám. Někde by to mělo jít, ty kráso. Já tady zničím ten hrob. Jo, ale už je tady jeden. Dej mi tvé, mám je, mám zuby maky. Tak můžu... já tady teďka boju. Mám lahvičku. Dobře, tak pojď do home. Vezmeme si random knížku tady, nebo ty knížky. To sem takhle hodím. Dáme to tady do tohohle. Myslím si, že bude možná potřebovat asi ten česnek, ale ten mám u sebe, takže je to v pohodě. Já ho pěstuju, takže chvilku musíš počkat. Dobře. Myslím, že jich potřebuje 10 jenom, tak je to v pohodě, hele. Missing one vampire book for this ritual. Jakou knížku upíří máme mít? Mám knížku. Máš upíří knížku? No, mám. Ukaž to. Ale to je guide, to ne, to je jakoby tutoriál. Aha. Tak těch tady je víc. Čekej, vampire, book, old document. Jasně, že prostě jmenuje se to vampire book. Nic víc. Nic míň. Zajímavý, myslím, že něco takového jsme už měli. A začínáme tady jakoby v knížkách teda nemáme, upřímně. Tady je jenom to guide. Strange Dreams. To tak, jak máme získat tadyhle tu knížku, tohleto, co to je. Já vím, že jsme ji nějak měli, ale už nevím prostě, kam jsme ji strčili, možná jsme tu knížku... Já si myslím, že jestli jsme třeba s ní neumřeli. Jestli jsme ji spíš nepoužili už. Takže bohužel teda nemůžeme se level upnout, protože lidi potřebujeme podělanou upíří knížku. Tak jdem hledat. No, ale kde? Já nevím, třeba jí budou mít, jak máš takový ty, sem tam se objevují takový ty oltáře pod tou zemí. Třeba v ní? Ty jo, vůbec nevím. Lidi, tak jsme teďko trošičku tady prozkoumávali nějaký dungeon, protože jsme zjistili, že pejtra ty knížky, ty upíří, se pejdají dobře najít v nějakých dungeonech. A zároveň jsem tady teďko našel zrovna tuhletu krásnou, malou, nějakou... jeskinku, dejme tomu tak, a prostě tady připravení nějaký prostě upíří, nějaký upíří, jak to říct, jak to vysvětlit? Maky. Nevím. Prostě... Upíří oltář, něco takového. Upíří těchto mechtle, no, prostě se tady můžou dělat. Takže tady máte zároveň ten Altar of Inspiration, který máme i doma. I tady tu lahvičku, ten blood canister. Nebo container. A zároveň tady bylo tohleto, tady máme, dobře, tady Maky na tady dala quest booku. Jo, protože já jsem měla dvě. Dobře, já ji nemám třeba vůbec, takže já si ji vezmu. Tak to možná byla tvoje.
Je to možný. Když se mi tady zabíjeli dva skeletoni. Až tak? Jo, jo. No a v podstatě ještě jsem ti chtěl ukázat, že jsem tady našel jednu věc, Maki. No. Portni se možná na mě, bude to asi nejdůležší. Já chci jenom vybrakovat tohle. Dobře, vybrakuj to tam. Lidi, až tohoto uvidíte, tak úplně si řeknete, jo, to bude v dalším díle prostě. To úplně jasný, ty kráso. Zajímá tvá, co pod za mnou. A koukni se sem. Jo, to je tenhle ten. Přesně tak. A toho budeme zabíjet lidi příště, protože instantně jak tam vlezem, tak hned po nás jde. Takže to si necháme na příště, doufám, že se vám video líbilo, pokud hodíte like a držte nám palce, aby jsme příště zároveň teda mohli najít konečně nějakou tu knížku a mohli se vylevlovat, protože je to fakt otravný. A pokud nějakou žádnou knížku nenajdem, protože taky jsem ještě četl, že ta knížka je docela složitá jako sehnat, tak si prostě nějaký ty knížky givnem, aby jsme vůbec mohli pokračovat dál. Hej, co to je za potion, sorry, Mendo. No. Co je to za potion tady v té česce? Vůbec nevím, ale dává ti to minus 8 HPek a není to dobrý. Neber to, fakt ne. Já to brát nebudu, neboj. Dobře, takže uvidíme se lidi příště a držte nám palce. Zatím čus. Čus.